Amnesia the Dark Descent. Custom story A Slave's Masquerade. Za doby francouzské revoluce ležel v poklidné zalesněné krajině severovýchodní Francie zámek Rousseau. Byl daleko od všech bojů a vraždění. Majitelkou byla hraběnka, která se zde ukrývala se svými věrnými, které nazývala Ligou. Před válkou zuřící v celé zemi. Za nějaký čas však začaly umírat násilnou smrtí obyvatele vesnic v blízkém okolí zámku. Jakási hniloba pronikla z vnějšího světa do tohoto bohem zapomenutého kraje a začala terorizovat poklidné a bohabojné obyvatele. Je třeba najít tu hnilobu, která zabíjí bez zábran. Upozornění, hra není vhodná pro osoby mladší 18 let. Tak je to Amnesia, sakra, co bych měl jiný očekat. To je normální mít v Amnesii 30 FPS. Cesta ke zkáze 2. září 1800. Na rozdíl od svých předků jsem se rozhodl změnit své povolání a zabývat se mnohem serióznější činností. Činností, která svojí povahou není pro některé lidi příliš příjemná. Když jsem byl napadený s tím nepřítelem, ve kterém jsem poznal jednoho ze svých bývalých přátel, rozhodl jsem se ukrýt v tomto skladišti. Dokud se nedám trochu dohromady. Jak jsem si všiml, tak se tu krátce přede mnou pokoušeli ukrýt jiní. Avšak zřejmě byli chyceni, zabiti a staženi z kůže. Vlastně ani nevím, proč jsem se do tohoto kraje vrátil. Měl jsem poslechnout svou královnu a odejít s ní. Frederik, živoucí mrtvola. Asi dost živá na to, aby byla schopná psát. Ty vole, to někdo fakt naklopil tý mapě. Naložil úplně strašně moc. Protože... Jo, tamhle bude něco absolutně nechutného, proto to klesá na 30 FPS. Tak to je hustý. Stejně jako... To je ale jako fakt nechutný. Doufám, že to brzo zmizí, nebo že půjdu na další mapu, která nebude takhle... Brutálně náročná. Ukrutnost ví... Tady chybí háčky čárky. Srpen 1792. Myslím, že nejhorší věc, kterou jsem mohl v životě udělat, bylo připojit se k této šílené hře. Byla to je náhoda nebo mé skutečné rozhodnutí? Kdo ví, už se ani nepamatuji. Ve svém minulém životě jsem byl biskup a také obchodník. Členové mé rodiny také pracovali buď v kostele, nebo se zabývali obchodem. Snažil jsem se jít ve šlépějích svých předků. Vše se zdálo být normální a nikdy bych neočekával, jaká strašlivá zvěrstva a bezpráví na mě budou spáchána. Má paní a nejdůležitější obchodní partnerka, hraběnka Gabriel, byla vůči mě velice otevřená a řekla mi vše o své minulosti. Dříve žila v Polsku, avšak po velkém skandálu jehož velikost přesáhla hranice Polska, byla nucena odejít do zahraničí. Od té doby žije poklidným životem zde ve Francii. Z Polska k nám proniklo mnoho pověstí o její údajné ukrutnosti. Avšak jsou to dost možné pověsti. Co na tom záleží? Do dnešních dnů byl celý můj život neuvěřitelně monotónní a frustrující. A proto jsem byl rád, když mě hraběnka Gabriel požádala o pomoc a spojenectví. Má velice zajímavé názory, to se musí nechat. Všechny pozemské věci jsou jen hromada rekvizit. Skutečná moc leží v hlubinách pod tímto hradem a hlavně nás nesmí najít ti šílenci, kteří rozpoutali krvavou revoluci. Nepřátelé naší monarchie. Zajímalo by mě, jestli nás stále hledají. Pokud nehledají je, tak budou hledat mě určitě. O tom není moc pochyb.
Já jsem se chtěl chvilku číst ještě, ale dobře. Já to mám zaplý debug message. Bychom ho vypnout. Tak. Lidská vivisekce. Mé jméno je Charles a jsem starostou nedaleké dědiny. Když náš nadlesní zaslechl zvěsti týkající se podivných obyvatel tohoto ponurého zámku, navrhl mi, abychom začali pátrat po původu těch záhad. Dostal nápad, že bychom mohli přijít na zámek a tvářit se, že jsme hosté hrabinky Gabriel. S čímž jsem bez okluku souhlasil. Vydali jsme se tedy na zámek, i když jsme se obávali, že bude problém projít bránou, přesto nás strážci bez odporu pustili dovnitř. Působilo to zvláštním dojmem, ale zřejmě to náš nadlesní zařídil přes své známé, kteří měli kontakt s lidmi z zámku. Později se ukázalo, že moc dobře věděli, kdo jsme. Sluha, kterému jsme oznámili, že jsme prospektoři, kteří hledají přístřeší kvůli noclehu, se tvářil netečně. Jen nám ukázal naše pokoje a odešel. Tušil jsem, že to je předzvěst něčeho špatného. Věděl jsem, že problémy na sebe nedají dlouho čekat. Ty vole, tak to abych se napil. Co jsou obyvatelé zámku zač? Se ukázalo hned první noc, kdy jsme museli zabarikádovat dveře našich pokojů, protože se tyto octly pod prudkým útokem. Galerie byla úplně prázdná a zvuky se po ní rozlétaly s velkou intenzitou. Strašlivé výkřiky se šířily chodbami, odrážely se od zdí, vracely se, co by ozvěna. Praskot ze sousedního pokoje, kde spali dva z mých přátel, dával tušit, že do ní dveřmi pronikli útočníci. K nám se jim proniknout zatím nepodařilo. Když po chvíli strašlivé zvuky utichly, odvážil jsem se do sousedního pokoje přes spojovací dveře, kde jsem ke své hrůze spatřil oba své přátelé rozsápané na kusy. Můj předpoklad, že útok nepřátel skončil, byl však mylný. Náhle se začali útočníci dobývat do mého pokoje, kde byli další tři mý přátelé. Nemohl jsem nic dělat a zůstal ukrytý v pokoji, kde byly pozůstatky dvou mrtvých přátel. Strašlivé zvuky dávaly tušit, že se v mém pokoji odehrává děsivé drama. Když opět zvuky utichly, šel jsem zpět do svého pokoje, kde leželi v trátulešti krve a vyhřezlých vnitřnostech těla mých zbylých tří přátel. Zůstal jsem sám a na mysli mám poslední zoufalou myšlenku. Než zemřu, vezmu alespoň pár těch pekelníků sebou na onen svět. Ti takzvaní zachránci zamířili do rozpadajícího se zámku, do věčné temnoty. Vůdce lovců Charles je vedl a říkal jim, myslíte si, že toto je peklo? Jen počkejte a brzy uvidíte něco, co se vymyká vašim představám. Vole, tady je to taky takhle? Malo FPS, to není možný, že by to někdo tak dojebal tu mapu, ne? No zřejmě ano. Ono totiž v amnézii je úplně jedno, kolik tam má člověk, nebo jak výkonný má člověk komp. Jo, jako někdo, kdo dělá mody, ví moc dobře, že stačí tady dát nějakou úplnou píčovinu, která dělá nějaký odrazy. A hned je to úplně v prděli prostě. Dveře kaple jsou důkladně uzamčeny už po dlouhá léta, takže jediný způsob, jak se dostat do podzemí, je vzít to přes hlavní budovu. Cesta přes hlavní budovu je však o dost delší a rovněž dost nebezpečná. A obzvlášť v tyto dny, kdy jsou všichni v depresi, jelikož monstra nad námi získávají čím dál větší moc. Myslím, že víc není k tomu, co dodat. Přes hlavní budovu, dobře, jak se tam podíváme. Jo. To budou tady ty pičoviny. Ty vole, už vím, čím to je.
Mám přece už takovou kolekci, taky musím doplňovat. Chceš by amnežie youtuber, jo? Já nebudu žádný posraný youtuber, já jenom dělám dokumentaci. Jo. Až mi jednou rupne v bedně, aby bylo vidět z čeho. Přísám, že autor tady toho modu je druhej. A to je jedno. Další průzkum této odporné díry nemá další smysl. Jsme od sebe odděleni, vůbec netuším, kde se nyní nachází Charles. Je to celé absurdní. Celá tato mise je jen ztrátou času. Zkoušel jsem utéct, když jsem slyšel, jak se ke mně kdosi blíží. Zřejmě jeden ze zámeckých služebníků. Je příliš pozdě, nemáme šanci uniknout. Ta krvelačená Gabriel půjde po nás, dokud nás všechny nedostane. Je mi jasný, že jde o to vykuchat nás zaživa. Čemu se oblibou říká vivisekce? Je poslední věc, kterou chci učinit. Poprosit Boha o slitování, aby nám přivedl včasnou záchranu. A pokud Bůh existuje, ať sešle zkázu na tuto pekelnou díru. Posvěť se jméno tvé. Přísám, se ten text čte úplně na hovno z nějakého důvodu. No, možná, kdybys to nehrál v tom jazyku, v jakým to hraješ, tak by se to četlo líp. Dobře, mně se to jako takhle líp čte, jako... Jenomže prostě tady jsou takový slova, který jako třeba... Já nevím. Nikdy jsem to tady viděl. Boha bojné. A podobně, a to mě docela zabíjí. Nazdar DJ. Čau DJ. Já na to teda úplně zvyklý nejsem. Já vím. Co jsem to zapnul ten mod, tak jenom čtu. Má práce byla víceméně úspěšná, jsem obklopena svými následovníky. Je tu i Frederik, který je mojí pravou rukou. Avšak je tu někdo, kdo odolává mému vlivu. Někdo, kdo mě chce sesadit a pořádá na mě hon. Ubohý Charlesi, všichni tví přátelé jsou v mých rukou a ty se stále nepřestáváš spírat. Vím, že se snaží dostat do mého trůního sálu. Zanech těch ubohých pokusů, pošetilče, jinak zemřeš strašnou smrtí. Jestliže mi chceš způsobit radost, začni se chovat pokorně. A poté pro mé potěšení spáchej sebevraždu skrze upálení. Cokoliv jiného nepřipadá v úvahu. Tady je tolik věcí na čtení, že já normálně vítám, jestli mě tady přijde někdo zabít. Jaký monstrum? Já fakt chci nějaký monstrum najít, protože... Čtení. Na mě působí dojmem povědomosti, já nevím proč. Možná ty hnusný billboardy za to můžou. No ne hnusný, ale samocilný, no. Takže de facto hnusný. Kind of. Picasso. Vánoce 1795. Uplynuly 2 roky od mého posledního zápisu do deníku. Tolik věcí se za tu dobu změnilo. Po celou dobu jsem pomáhal hraběnce v jejím díle. Služebník, který mě v roce 1793 provázel na hrad, je dávno mrtvý. Nedokázal obstát v Gabrielině hře, kterou hraje s lidmi kolem jako se šachovými figurkami. Nebyl jsem u toho, když zemřel. Vím jen, co mi řekli. Prý nedokázal unést tíhu událostí na zámku. Zachvátila ho úzkost a schovával se na různých místech zámku jako raněné zvíře. Naposledy byl viděn v galerii, poté zamířil do kaple. Tam byl nalezen, jak se choulí za jedním z pylonů. Hystericky řval, jako by ho na noše brali. Prosím, já nejsem zrádce, nechtěl jsem být neposlušný. Jeden ze sluhů odvětil. Ale ty jsi byl neposlušný. Hrabinka nám dala seznam budoucích obětí a ty jsi... No jak to říct, na prvním místě toho seznamu. Zrádce nadále žádonil o milost a pokoušel se sluhy dohodnout. Pak jeden ze sluhů vzal těžkou sekeru a jediným přesným úderem ukončil zrádcův život. A to je konec příběhu, jak mi byl vyprávěn. Jsme dlouho neměli denní nějaký. Veď. Dělo by to něco, je tady málo čtení. Já si taky říkám. Já už ani tyjo... Já si potřebuji něčeho napít. Protože to čtení... vyčerpává.
No já vím, když tam byl pilion, tak jestli jsi tomu vůbec rozuměl. Čeho? No víš, že tam byl pilion. Pilion? Jestli jsi tomu vůbec rozuměl. Pilion. Pilon. Pilon. Pilion snad ani není slovo, ne? To je pilion, ty vole. Nevadí. Ale furt to splně učil archaismu pro kyborga. No, tak je to sloup, ne? No tak nějak. Nevím, já si pilon představuju jako velký krystal, který obklopuje do zlata zbarvená mimozemská technologie, díky které můžu v jistém okolí stavět další budovy. Ale přísahám, že tohle jsou moje lucerny, nevím, jak se tady dostali do toho. Já jsem totiž teďko DJ ověřoval tu integritu hry, protože já měl 20 FPS, víš. No, pak tak jsem zjistil, že tam mám ty světýlka. No, to bude asi problém. No ty světýlka byly určený pro modery, ne? Že si to hraješ v aktuálních modech, protože mody, kde jako... Jo, co to zase tam háže? Buď jsem tu lucernu minul, ale neminul, protože bych našel minimálně jeden olej. Neustále je nám připomínáno, abychom udržovali odpadní potrubí ve funkčním stavu. Zvlášť Frederik o tom často mluví. Prohlásil něco jako: naši složitou situaci nemůžeme vyřešit, pokud nemáme k dispozici únikovou cestu. Musíme dokončit to, co ti primitivové započali. Sestrojit dokonalý mechanismus brány, který by nás ochránil před našimi nepřáteli. Už mnoho času nezbývá, avšak vyčíslení ucpaného potrubí nebude pro mě žádný problém. Já potřebuji lucernu pro takový ten svůj dobrý pocit, protože to je takový symbol toho, že hraju amnížu. Mám radost toho, když je vytažená. Jsem smutný, když mi dojde olej. Rozumíme si. Rozumíme. Než jak zůfaj, víš, Kristi, cože? Já bohužel potřebuji. Na chvilinku originál editor. Já si můžu už sundat gamu, protože já jsem zjistil, že jsem měl nastavený monitor špatně, proto jsem viděl úplnou piču ve všem. Co se amnéže týkalo. To víme. A možná na to můžu svést i nasvětlení ve svých modech, který stálo taky za hovno někdy. Ne, kecám, bylo dokonalý. Ale kdyby náhodou, někdy. Tak... Ty píčo, proč? Ježiš, to jsme měli málo čení, no tak prosím. Já nechci už. Jmenuji se Henriet a jsem duchovním našeho malého vesnického kostela. Jak už všichni ví... Naše malá vesnička není tak neposkvrněná, jak by se na první pohled mohlo stát. Když začala revoluce, přišla do tohoto kraje hraběnka, která se usadila v opuštěném zámku. Nejspíš utekla před revoluční lůzou, protože byla aristokratkou. Jednoho dne přišla hraběnka do vesnice a chovala se k našim lidem velice přátelsky. Já jako jediný jsem se s ní nesetkal, protože jsem zůstal ukrytý v kostele. Hraběnka se za nějaký čas odebrala do kostela, kde se usadila na lavici. Se sepnutými rukami šeptala modlitby. Působila dojmem hluboko věřící ženy. Pak však nastalo boží dopuštění. Do kostela přišly dvě jeptišky a hraběnka zcela změnila své pokorné chování v naprosto bezbožné. Požádala je, aby se obě svlékly. Poté měla sex s oběma jeptiškami a to na půdě kostela. Jaká hruza. A ona se smála. Smála se jako pravý splozené z pekla. Při sexu je držela pod krkem a škrtila je. Jim jako kdyby se to líbilo a také se smáli. V tom stoupil do kostela lesník. Jsi krávo! Co to je? Vysvětlíš mi to. To co je, proč? Počkej. Jemu se při tom překladu museli asi hodně jako kroutit valrty, když to přepisoval. Když uviděl tu hrůzu, zachvácen děsem, rozbil se směrem k zámku a křičel o pomoc. Hraběnka pochopila, že je odhalena, a tak vzala nůž a podřízla oběma jeptiškám hrdla. Se zřejmou zálibou pozorovali, jak jeptiškám uniká z těla život. Ta žena je sadistický ďábel, i přesto musím konstatovat, že je to ta nejkrásnější žena, jakou jsem kdy viděl. Ona je ďábel vtělený do nádherného ženského těla
aby se lidé nedokázali ubránit jeho svodu. No, se těším na další deník v tom případě. No, když. Doufám, že se tam bude psát o duchovním vesnickém kostelu. Jakým? Nejlépe hluchoním. Duchovním nebo důchodním? On řekl, on chtěl malém řekl hluchoním, ale místo duchovní řekl malém hluchoním. Kdo? Ty. A víš, jak jsem vyčerpaný tady z toho čtení už. No ty jsi úplně, ale... Já můžu klidně číst za tebe, mě to je jedno. Tak si přečteš další, protože já se asi fakt potřebuji něčeho napít, jo. Počkej. To tak vyschlej. Tak. Ale jako ty vole, začátek věty, pak tam přišel lesník, to jsem musel chvilku rozdychávat. Hele, to je asi tak jako když jsem čet, jsem se jen tak zprdela, jestli jste někdo čet knížku Lady Fuckingham. Ne. Tak to bylo... Knížka pro dospělý, jako a krátká. Ale ono to bylo jako i jakože, zajímavý stůl. No to bylo jako i komedie a tam to bylo podobný, vole. Tam byla nějaká swingers party. Kdy pak začal text větou přesně. Po chvíli do místnosti vstoupil muž s koněm. Teď se si jako říkal, co tam bude dál, naštěstí teda nic, tak s tím koněm tam nebylo. Už můžeš sebrat ten deník, už můžu číst, jestli chceš. Jo. Tak, poznámka správce podzemí. Závada na bráně, kterou nelze otevřít, se skrývá v podzemních prostorách, kde se rovněž nachází kontrolní místnost mechanismu brány. Na vině ovšem nejsou stavitelé brány, protože závada byla způsobená úmyslně někým v podzemí. Bylo zásadní chybou umístit strojovnu do podzemí, protože ji tak nemáme pod přímým dohledem. Není těžké se domyslet, kdo za tou sabotáží stojí. Je evidentní, že jsme naše otroky podcenili a rozhodně jsme nečekali, že by se ve svém odporu vůči nám odvážili zajít tak daleko. Děkuji. Není zač. První chyba. Pracovat v podzemí s otroky je někdy opravdu frustrující. Dnes jsem přišel k neuvěřitelnému zjištění. Oni se strojem ovládajícím bránu pracovali mnoho let, ale jak je vidět, pochopit podstatu fungování tohoto složitého mechanismu je mimo jejich chápání. Musím tudíž kvůli každé prkotině, když někdo chce bránu projít, běhat do kontrolní místnosti na druhou stranu, alespoň zabíjí čas. Bez tak je tu v podzemí strašlivá nuda. Jo, aha, já jsem tam nerozdělil větu, dobrý. No, můžeš pokračovat. Zajímavý nápad, beru. Karg. Zase krade, to je klasika. Já kradu vždycky. To je pořádku. No já nevím, prostě mý světla to museli přežít. Ten vibe. Oh, Jesus fucking Christ, tak jo. Frederiku jsme... Vyník si řekl... Jo, dobrý, tak pokračuj. Únor 1800. Zbyli jsme už jen poslední dva, Gabriel a já. Její liga se rozpadla, byla zničená z její vlastní vůle. Důvodem tohoto nelidského kroku bylo to, že nebyl důvod nadále držet otroky naživu. Oni už svůj účel splnili. Navíc pro ně nebyl zaveden žádný systém odměna trestů. Byly to lidské skořápky bez emocí. Co s nimi jiného, než je zlikvidovat. Prostě za nimi přišla a řekla jim, aby ukončili svůj život. Služebníci i stráže jí poděkovali za to, že měli čestí sloužit a poté splnili její vůli. Spáchali hromadnou sebevraždu. Jejich osud byl tedy rozhodnut, na rozdíl od toho mého. Můžu se jen domnívat, co mi další dny přinesou. Je to tu čím dál tím nebezpečnější a den ode dne se situace zhoršuje. Naši nepřátelé venku našli náš úkryt a dobývají se dovnitř. Ale já chci čelit svému osudu, chci totiž utéct se svojí láskou. Není to poprvé, co se v tomto zámku dějí takové věci. Zámek má velice temnou a špinavou minulost. Před pár dny jsem našel v galerii knihu Deník hospodáře. Muž, jenž zastával úřad hospodáře na tomto zámku před dávnými lety, popisuje ve svém deníku temné události těch časů.
Russo chtěl tenkrát vynajít stroj, který by dokázal otevřít bránu labyrintu, avšak neměl na to dost času a technických prostředků. Kromě toho byl astrologem a také se zajímal o paranormální jevy. Věřil v existenci démonů, věřil v to, že existuje jeho vlastní temné dvojče, Sukubus. Tento Sukubus z něj vysává jeho životní sílu a nutí ho, aby ukončil svůj život. Démon ho nabádá, že skrze svou smrt si zajistí věčný život a bude opětovně přiveden pozemskému životu na několik set let. Podle této teorie každý člověk má prý svého sukuba, kterému musí sloužit a který ho za to je schopný obdařit nadpozemskými schopnostmi. Má to však jeden háček, člověk musí nejprve zemřít. Sukubus je šukací démon, ale on z toho dělá tohle. No vidíš. To je takový Justin vibe tady. Viď? Ještě ty barvy takový podobný. Akorát já furt jdu dál a dál a vím, že tam bylo ještě několik místností vzadu. Tak pět, který jsem neprozkoumal, furt mě to vede dál a dál. Takže až narazím na první zamčený dveře, tak budu mít kurva jako velký prostor na prozkoumávání. Ale zdálo se mi to, nebo jako tady ještě nebylo ani jedno monstrum? A na začátku bylo jedno, pak tam byl Karn, před chvílí vodní příšera. Tady byl krásně vidět ten box light na těch dveří. Když mluvíme o monstrech. Tak to někde chodí Suitor. Já jsem tenhle mod hrál. Jo? Já už to moc nepamatuju. Teď vidím ty podobný. Neobvyklé exekuce. V těchto místech provádíme to, čemu říkáme neobvyklé exekuce. Tento termín se používá pro proces odchodu na onen svět těch vyvolených, kteří jsou předurčeni k tomu, aby po své smrti začali nový a lepší život. Není to tak dávno, kdy sluhové přinesli hraběnčinu služku Joanu, která měla být další na řadě. Dotyčná trpěla dlouhodobě pod výživou a dokonce se sama pokusila o sebevraždu. Služka na nás hystericky řvala, že prý naše zvrácená posedlost zničila život jí a všem jejím blízkým. Tvrdila, že se blíží zmrtvý vstání zavražděných otroků, že nebude dlouho trvat a probudíme se ze svých pokroucených iluzí. Snažili jsme se ji uklidnit, avšak ona upadla do bezvědomí a nakonec do kómatu. Zřejmě následkem strachu a duševního vypětí. Její poslední slova byla labirint se zhroutí. Nakonec jeden ze sluchů vzal těžké kladivo a rozdrtil jí hlavu. Šťastná to žena. Teď už jí čeká jen krásné pobytí oproštěné od útrap života. Smrtelníků. Ten samý večer se doopravdy část labirintu zhroutila. Byli jsme z toho jako opaření. Jak to Joana mohla vědět? Je snad věštec? Paráda. Jo. Fakt nevím, kde se tady kurva schovám. Ty boxlety jsou krásně vidět, no. A tohle se mi líbí, ty chodby. Má to svý kouzlo. To je ono. Nevypadá vůbec blbě. Au. Píchy. Ty vole, tady klíč, ještě jsem se o to napíchnul. Tak jsem jinak nevšim. Ale na zemi je schovaný co furt je, sakra? No to tě píchají ty pícháky, ne? Ale tady vole. Nejsou, to musí být ten oheň. Ne, to jsou ty botce, když jsou úzdi, vole, u těch sloupů. No tady jo, ale mě to teďko píchlo tady někde. Tady. Jasně, aha, já jsem se to vůbec nevšim. To je kvůli tomu úžasnému blury pohledu, víš. Bych vždycky někoho nejradši tyhle zabil, když to tam nedá do té hry. To se toho dělá blbě někdy. Ty vole, Florian, jak tam udělal, vole, ten smooth camera movement, ty vole. To prosím tě rozveď, to mě zajímá. No, protože on tam dal video a já bych chtěl zjistit, jak to udělal, ale to bude 100% nějaký config. Protože takhle, když jak se otáčíš, tak si myslíš, že se to strašně seká.
No protože ono je to loknutý na 60, jo? Já tomu budem čený, ale furt je to 60 FPS. Ten pohyb a chování té hry. Nebo tak nějak to je. Něco je furt loknutý na 60, jsem někde čet na Wiki, ofiko. Seber. No, tak teď se vystřídáme, mám zase pokračovat. Co to je ten nadpis? Obchod s Gabriel. Tato má skromná slova vypovídají o nejhlubším citu, kterou chovám ke Gabriel. Miluji. Miluji od první chvíle, kdy se mi spatřil. Minulý večer jsem obdržel vzkaz, který mi přinese jeden ze sluhů. List obsahoval lakonickou větu. Obět na galerii s Gabriel. Když jsme společně seděli za stolem a jedli, Gabriel začala mluvit o podivném incidentu, jenž se odehrál v labirintu. Muselo jí být jasné, že o tom dávno vím, takže proč otevírá toto téma? Ukázalo se, že za dysfunkcí mechanického zařízení stálo záhadné poškození strojních částí ve strojovně podivnou slizovitou hmotou. Pak ale prohlásila něco, co jsem nečekal. Ta slizovitá hmota jsou prý přetransformovaní otroci, kteří bloudili po labirintu a kteří se proměnili v tuto podivnou hmotu. V podobě hmoty se pokusili převzít kontrolu nad mechanismem brány. Zůstal jsem na nic věc otevřenými ústy, že mi nedokousané sousto vypadlo zpět do talíře. Pak na mě klidně pohledla a s ledovým úsměvem řekla: myslím, že je na čase všechny v podzemí pozabíjet a opravit ten stroj. Co říkáš, můj drahý? Ty vole, to je velký. Tak tam byly asi ještě jedny dveře tady v té chodbě. By nebylo špatné se tam podívat. Ty vole, tady být DJovi světla vlak se ani nehneš. No právě, no právě. No jo. Čekaj, já jsem to prozkoumal úplně všechno. Prosím, musím stáhnout Flink Brennerburg, protože potřebuji skript na změnu barvu Skybox. To si snad najdeš na tom, ne? Na Wiki. Jo, jenomže tam jsou nějaký sračky v závorkách, které já absolutně nerozumím. Je tak, no tak to je potom problém. Okej, okay. Můžeš to zase pokračovat ve čtení. Vlastně, jatka. 16. října. Jmenuji se Joana, jsem služkou na Gabrielině zámku. Můj život je roztříštěn na kusy. Doufala jsem, že se zotročováním a tělesným mrzačením už je konec. Ale to jsem se mýlila. Frederik, ten ďábel našeptávač naší hraběnky, poradil, aby přepadla vesničany a všechny odvlekla na zámek. Ti, kteří se nepodvolí, mají být na místě usmrceni. Služebníci se ukrývají v katakombách, kde vyčkávají hraběnči na pokynu k započití tohoto bezbožného díla. Sluhové si vzali dolů do katakomb i pušky a nože. Charles jim nesl dolů jídlo a byl ozbrojen mečem a pistolí. Ti bastardi ho napadli, střelili do nohy a uvěznili. Jo, sorry. 17. října. Je mi líto Charlesa, ale není mu pomoci. Když se hraběnka dozvěděla, co se stalo s Charlesem, namísto toho, aby se zlobila, začala se smát jako šílená. Nevím, jak chce uskutečnit své plány, když jí sloužící vypovídají poslušnost. Večer mi přišel vzkaz, že se mám odebrat do katakomb. Chci-li Charlesovi pomoci. Šla jsem tedy dolů a vstoupila do místnosti s hořícími ohni, kde ležel na kamenném stole zmučený Charles. Vedle něj stály dva sluhové. Je mi jasné, proč zavolali právě mě, protože jsem byla jediným člověkem, kterého měl Charles rád. Zřejmě ode mě budou něco chtít. Spoutaný Charles se třásl po celém těle a mumlal něco v tom smyslu, tak už to skoncuje, zabij mě. Snažila jsem se ho uklidňovat. Za nějakou dobu dorazila hraběnka a poručila mě i sluhům, abychom neodešli z místnosti. Já však zůstala za dveřmi a sledovala dění v místnosti s okem přistisknutým ke klíčové dírce. Gabriela začala svou řeč. Konečně, ubohý Charlesi, konečně nastal tvůj den. Ztratil jsi vše. Musím však uznat, že jsi byl statečný a máš můj obdiv. Ty jsi mi vždycky dokázal pozvednout náladu.
Ty vole, to bylo takový smíš, že normálně ten zvuk se přerušil a slyšel jsem jenom začátek a konec. Každopádně, divím se, že je to, ano, ještě čti. No já už jsem to dočet, dej další stránku a pak ještě další. No však jsem dal další, to je další. No to už jsem čet, toho je milý kličár, já jsem to viděl, jo tady ještě další, já jsem se to viděl prdel, ono to je pak další. Tak, Charles neodpovídal, hraběnka po chvíli mlčení k němu přistoupila a poté mu prudkým máchnutím svými ostrými nechty protěla hrdlo. Charles začala chroptět. Jak se dusil vlastní krví, jo, krásný. Charles začala chroptět. On nějak zapomíná na to jedno nebo dvě L. A ještě jí změnil rod. Hraběnka, když to viděla, se smíchem poznamenala. Nesnaž se mi opět vzdorovat, Charlesi. Nemá to smysl. Teď ještě ne. Chtěla jsem jen, aby Joana byla svědkem tvé smrti. Ta samá Joana, která vše pozoruje klíčovou dírkou. Zachvátila mě neskutečná hrůza, která mi málem přivodila mdloby a já se dala na úprk pryč z tohoto strašného místa. Až později, když jsem se spalatovala, mi přišla na mysl otázka, co hraběnka mínila tím, teď ještě ne. Každopádně... udělala z něj suitora. Já se divím, že Gabriel není Gabriela, ale Gabriel. Když Tazi může být. Ty vole, Tazi. Ticho. To ani nevyslovuj. Tazi. Vždycky, když to někdo vysloví, tak umře ta světluška nějaká. Nebo jednorožec. Čekaj, tudy jsem přišel, ne? Jo, takhle, já jsem to celou dobu obcházel. Tady jsou dveře. A já furt nechápu. Já mám jeden jediný klíč. A to je úplně asi všechno. Jakože tady není tolik puzzlů. To modu, což je asi dobře pro mě. Pro ty, kteří se pokoušeli vzepřít hraběnce nebo Frederikovi, byl připraven zcela zvláštní a ne zrovna příjemný osud. Tělo takového člověka bylo umístěno na mučící stůl a jeho končetiny zafixovány do manžet. Pak začali mučitelé otáčet kvůli mechanismu, který postupně vytrhával končetiny z kloubů za strašlivé bolesti a utrpení mučené oběti. Brzy začaly hlavice kloubů oběti s hlasitým praskotem vyskakovat z kloubních jamek. Oběť začala z ran masivně krvácet a po krátké době vydechla naposledy. Takových neposlušníků nebylo zas tak mnoho, protože byla taková událost vždy pro mučitele velkým svátkem. Po skončení mučení se vždy rozproudila bujará oslava a mučitele za libých tónů klavíru s rozkoší popíjeli krev své oběti. Já bych fakt zabil toho, kdo používá slova jako libých. Ne, že bych tomu nerozuměl, ale prostě je to tak divný slovo, který ti tam přijede na ten jazyk. Tak nečekaně. Klasika. Tady se nějak rapidně změnila hudba. Zrovna na takovou tu jednu, kterou mám v oblibě, ale jenom když ji používám já. Ne, když ji používá někdo jiný. Ona se jmenuje Trapped. A myslím, že to vystihuje úplně dokonale. Tak jo. Před několika dny se mi donesla zpráva, že kněz z vesnice společně s nějakou mladou dívkou pronikli do hradu a snažili se najít způsob, aby nás zachránili. Je smutné, že našeho ubohého kněze chytili a zabili. Avšak ta dívka jim unikla a včera se tu objevila. Díky tomu nám svitla nová naděje. Byla velice mladá, téměř dítě. Tak kolem 18 let věku.
a energie měla na rozdávání. Bohužel bez klíčů nás nemohla osvobodit. Žalářník zjistil, že tu za námi byla. Strašlivě se rozlítil a začal po děvčeti pátrat. Nakonec ji našel skrčenou v koutě a toho rozčilo ještě víc. Uchopil dívku za vlasy a začali surově bít. Vězni křičeli hrůzou, když to viděli. Poté žalářník serval z dívky šaty a bezostyšně. Děkuju. I znásilnil přímo před dveřmi mé cely. Pak uchopil těžké kamenné kladivo a jal se jí bít po těle. Upadla na podlahu, kde se zmítala ve strašlivých křečích. On jí však byl dál a dál jako smyslu zbavený. Nakonec si těžkým kladivem rozdrtil lebku a tím konečně ukončil její agonii. Můj zrak překrýval příkrov rudé. Kdybych v tu chvíli dostal žalářníka do rukou, zemřel by tisícerou smrtí. S vítězoslavným úsměvem přistoupil ke dveří mé cely a poznamenal: myslím, že ona už ti nepomůže. Točka, to by tady někdy mělo být, ne, ale... Tady je jenom prohnilá podlaha. Plesnivá, nebo co to je? Ale mrtvou holku tady nevidím, to by byl jako takový dobrý detail, nebo... Tě tu už spapali. Já si vždycky snažím, no, tak by tady měl být krev, že jo? Já se vždycky snažím, jako aby to odpovídalo tomu, co tam... dělo. Jako vážně. OK, tak to jsem trošku podcenil. Smrt není strašná. No, když je na jednu ránu, tak bych s tím i souhlasil. Začíná mě srát. Za prvý tady nejsou žádný momenta. Za druhý. Mě to vrátilo někam úplně do prdele. Za třetí, to tady vypadá všechno úplně stejně. Mně tak nějak dochází nápady, které se týkají teorií, kam jít. Tohle je novinka. Prosinec 1799. Po všech těch letech francouzská revoluce konečně skončila. Po čtyřletém období se k moci 9. listopadu dostal Napoleon Bonaparte a král byl popraven. Nepřátelé aristokracie se nějak dozvěděli o existenci tohoto místa. Věřili v učení jménem Teodicea. A zde byl odpůrce tohoto učení naše hrabinka Gabriel, která si o sobě myslí, že je vtělením samotného Boha.
Oni neznali jméno naší hraběnky, avšak donesli se k ním sluchy. Sluchy? O podivných únosech v tomto kraji. A tak jednoho dne zaklepali na bránu zámku republikánští vojáci. Když jsem je uviděl, poleval celé mé tělo studený pot. A všech naše hraběnka Gabriel už měla připravený plán. Tady to zaklepali na naši bránu. Mi připomnělo takový ten papír, ta historie hradu Wackersbergu. Hej, přesně tak. Oblékla se do krásných červených šatů a na obličeji si vzala masku. Přivítala vojáky a příjemným hlasem jim sdělila, že horovní síň je plná hostí. A že je zve k účasti na banketu. Nebyla to však pravda, protože sál byl prázdný. Nám všem hrabinka přikázala, abychom se ukryli za sloupy výdelně. Vojáci byli fascinováni, když viděli tu vysokou krásku, která jim přišla v ústrety. Přesto odmítli hraběnčino pozvání a trvali na tom, že musí důkladně prohledat hrad, aby našli nepřátelé revoluce. Gabriel, provázená vojáky, vstoupila do horovní síně. My všichni jsme byli připraveni zabíjet namísto toho, abychom později sami zemřeli potupnou smrtí z rukou republikánské lůzy. Vojáci byli překvapeni všudy přítomnou pustotou, jelikož hrabinka tvrdila, že má spousty hostí. V tom okamžiku jsme vystoupili z našich ukrytů s připravenými zbraněmi a Gabriel prohlásila. Brzy nastane čas, kdy zjistíte, že smrt je ta nejlepší věc na tomto světě, která vás může potkat. Můžete se zabít sami nebo být zabiti. Vyberte si způsob odchodu na onen svět, kde vás čeká nový radostnější život. Tři z vojáků se pokusili vytasit zbraně, avšak služebníci k ním rychle přiskočili a na místě je zabili. Poslední a nejmladší z vojáků zůstal skoprněle stát. Fascinovaně hleděl do jejich očí a na její karmínové šaty. Pochopil, co od něho Gabriel očekává. Pomalu vytáhl pistoli z opasku, vsunul jí do úst a poté stiskl spoušť. Gabriel se sklonila k jeho mrtvole a s rozkoší olízla krev vytekající z jeho úst. Později byli mrtví vojáci pohřbeni v hromadném hrobě, kde jí spočívá na 40 obětí Gabrieliny Ligy sebevrahů. Jediný, kdo se zatím nemusí obávat ničeho, je Gabrielin milenec Frederik. On je tu proto, aby dohlížel na sebevraždy ostatních. On je ten, kdo nás zabije, když tomu sami nenajdeme odvahu. Skoro bych řekl, že se tím modem jako v některých oblastech někdo možná inspiroval. Sabatu, můžu tě poprosit, já jsem zase na chvilku vyčerpaný už. Měs byl obklíčen, Frederik ho spolu s ostatními chytil, když se pokoušel proplížit do trůního sálu. Knězová láska ke Gabriel byla příliš silná, proto podstoupil tak veliké riziko. Než hrabenka dorazila, byl zatím služebníky odveden na hřbitov. Když Gabriela přišla, kněz poklekla a prosil jeho odpuštění. Gabriele se rozlil na obličeji spokojený výraz a řekla: nemáš důvod se ničeho obávat, drahoušku. Kněz se zatvářil rozpačitě, nevědí, co na to odpovědět. Gabriela k němu přikročila a prokousla mu ohryzek. Zhroutil se na zem a začal zvracet krev. Když hrabinka viděla, jak se bezmocně zmítá na zemi, poklekla vedle něj a nejsladším hlasem proslavila: smrt je jen další krok. Na to kněžka... Což?
Na to klidně jsi vydechl naposledy. Hraběnka odešla a Frederik spolu s dalšími dvěma služebníky odvlkl bezvládné tělo do jedné z mučících místností, kde ho spálili. Co zbylo, pohřbili na hřbitově. Další z hraběnčiných milenců, který takto skončil svou existenci. Byl voice acting tohleto. To teda. Samo, ty se normálně, ty se zpřed, ty se zpřed ve teďka. Já, já furt hledám ženský daberky do modu a přitom tady jednu hned máme, ty vole. Nechceš mi dabovat Zoe? Hele, třeba by to fungovalo. Tak se předveď, já chci nějakou větu, ať tady vole za to. Zarecituje. Ano, zkus to. O drahý, nemůžeš mě nechat takto samotnou. No to fakt nemůžu. Asi budu hledat dál, není to nic osobního. Ne, to je v pořádku. Sama to nedělej si z toho nic. Jseš úžasnej. No, nevím. No tady ty kosti jsou, jo, neaktivní. Tady byla ještě jedna díra někde. Jo. Tohle vypadá úžasně z nějakého důvodu. Nevím proč. Ale kdybych to náhodou měl v plánu někde okopírovat, tak si to vyfotím. Bylo rychlý. To bude 100% zamčený. Tak ne. Na 100%. Ono teda na ModDB bylo napsané, že ten mod jako je jednoduchý, jo? Že tady nejsou puzzly a podobně, jako, nebo tak těžký puzzly tam bylo napsáno. Nečekal jsem, že tady budou nebudou žádný, ale ani mi to nevadí, jenom podle těch puzzlů aspoň člověk pozná, kam má jít třeba někdy, když se mu něco napíše do deníčku a podobně. Tak teď bych potřeboval ten zoom, co je v Half-Life. Myslím, že to je jenom, buď je to anděl, nebo je to nějaká studna. To vypadá to jak... Ty vole. Je to anděl, já jsem si říkal. Jo, to nemá přidělený lano. A kurva. Dobře. Halucination. On je tam. Kill me. Eat me. Tohle je dobrý, jak to udělal? To není billboard. Ne, to je decal normálně, anebo textura. Lineová. Škoda, že to je zrovna na těchto kamenech. Tady je potom vidět, že to nadnáší, ale jinak dobrý, tyjo. Já tyhle ty nápisy většinou udělal billboardama, oni potom svítí, pokud je člověk neupraví, i tak to je potom divný. To je ono. A kdykoliv tohle vidím, tak se vzpomenu na Sangis. To už mi asi nikdo neodpáře.
budoucnost pozemského bytí. A tak se to celé blíží ke konci. Jsem jediný, kdo dospěl tak daleko. Byl to slavný den pro Gabriel. A smutný pro ty, kteří měli zemřít, včetně mě. Předtím, než nás opustila, řekl nám o svém tajemném sluhovi jménem Deviant, který nás bude honit a zabíjet, pokud se nerozhodneme jít dobrovolně na druhou stranu brány a tam zemřít. Sám jsem nikdy neviděl Devianta na vlastní oči, avšak z toho, co vím, to musí být strašlivé stvoření. Nechtěl jsem zradit ostatní a vydat se sám za bránu. Naši páni však již byli sami připraveni na cestu ven. Frederik se přiblížil k bráně, avšak otroci byli rovněž poblíž. Když je Frederik spatřil, zaútočil na ně cílem vyhnat je. Gabriel využila nastálé potyčky a rychle proběhla bránou. Křičela, že se pro Frederika vrátí. Mám z té sochy u brány podivný pocit. Všichni na ně dlouze zírali jako očarovaní. Pak všichni v náhlém popudu obrátili své zbraně proti sobě a spáchali hromadnou sebevraždu. Když poslední klesl k zemi a unikl z něho život, vzpomněl jsem si na Frederikova slova. Sebevražda je jediná cesta ven. Smrt a to, co přijde po ní, je mnohem lákavější než samotné pozemské bytí. Pokud někdo čte tento dopis, tak věz, že jsem v tuto chvíli již na onom světě. Já si začínám tušit, jak to skončí. Každopádně při čtení tady toho papíru jsem si vzpomněl na to a potom přišel lesník. No prostě dokonalá poznámka. Já si tuším, jak to skončí. Já si tipnu, jo? Já si tady najdu kudlu a vrazím si ji rovnou do srdce. A vidím úplnou píčovinu přes ty debilní efekty. Za prvý nemám žádný sanity. A za druhý se tady občas dělá nějaký takový ten debilní blur efekt. Přes tady vidím úplný hovno. Je vidět, že si ho užíváš. Aby toho nebylo málo, tak tady někde... Aha! Myslím, že za mnou celou dobu. Ale uklidni se už. To se nedá hrát. Světlo. To bude dobrý. No to nebude dobrý. Na tomto místě došel naplnění další z Gabrieliných ďábelských plánů. Ti ubožáci tu byli uzamčeni a Gabriel slíbila život a svobodu tomu, který jako poslední přežije. Byly jim dány k dispozici drobné sečné a řezné nástroje. Za několik týdnů se pozabíjeli navzájem. Aby přežili, pojídali maso jeden druhého a pili krev. Někteří se nedokázali psychicky vyrovnat se svým stavem. Trpěli úzkostmi. A nakonec spáchali sebevraždu. Tím jen prodloužili životy ostatních. Nakonec nezůstal naživu ani jeden z nich. Strašlivý rituál, jehož se stali nedobrovolnými účastníky, byl tak završen. Myšlenka. Člověk nedokáže přežít dlouho bez vody. Že jo, je to důležitější než jídlo, na tom se asi shodneme. Jo. A teďko, co kdyby si místo vody pil jenom krev? V
by asi úplně nefungovalo. Já si taky jako říkám, že to asi nebude tak jednoduchý. Tam nejseš dostatečně hydratovaný, tam není dostatečný podíl vody, aby se vůbec jako hydratoval. Ne? Krevní buňky, plazma, A co kdybys byl upír? To už asi jo. Nevím, já jsem ještě nějakého žádného nepotkal, bych se zeptal. Souhlasím. Řekl autor Sangisu. Ježiš. No to počkej, a jo vlastně. To je fakt. Tohle posraný chodby. To mi připomíná tu píčovinu, co jsem udělal v Affektu tehdy. Dokonce tady i stejná hudba. To bylo taky kretenský bludiště, akorát že tam chodil ten debil z Penumbry. Turngain Infected. To bylo tak debilní, že... I při tom testování jsem tam byl u toho nasraný, jako. Tak jsem si tipnul špatně. Neskončilo to tak, jak jsem předpokládal. Čekal jsem, že... Prosím, řekněte mi, že to tam není dodaný překladatelem, ty řádky. Asi ne. Doufej. Veselý příběh. Díky za nic. Jo, to nebyl špatný mod. Ale štvalo mě tam to čtení. Hodně čtení. A nebylo to tak děsivý, no. Jak bych čekal. O ne, no.